Koho Hospodin miluje, toho kárá jako otec syna, jehož si oblíbil. Blahoslavený je člověk, který našel moudrost, člověk, který získal rozumnost. Neboť zisk z ní je lepší, nežli zisk ze stříbra. A její výnos je nad zlato. Je vzácnější, nežli drahokamy. Nic z toho, po čem toužíš, se jí nevyrovná. V její pravici jsou dlouhá léta a v její levici bohatství a sláva. Její cesty jsou cesty příjemné, všechny její stezky jsou pokoj. Je stromem života pro ty, kdo se jí chopí, ti, kdo se jí drží, jsou šťastní. Moudrostí Hospodin položil základy země, rozumností upevnil nebesa. Jeho poznáním se rozevřely hlubiny a oblaky kanou rosu. Můj synu, ať nesejdou z tvých očí. Střež obezřetnost a rozvahu a budou životem pro tvou duši a ozdobou pro tvůj krk. Tehdy půjdeš bezpečně svou cestou a tvoje noha neklopítne. Když ulehneš, nebudeš se strachovat. Lehneš si a tvůj spánek bude příjemný. Neboj se náhlého strachu, ani když přijde ničivá bouře na ničemi. Neboť Hospodin ti bude po boku a bude chránit tvou nohu před polapením. Neodpírej dobro těm, kterým náleží, když je ve tvé moci ho prokázat. Neříkej svému bližnímu, odejdi a pak se vrať, dám ti zítra, když to máš u sebe. Nekuj zlo proti svému bližnímu, když s tebou v důvěře bydlí. Neveď s nikým bezdůvodně při, jestliže ti nespůsobil zlo. Nezáviď násilníkovi, nevol žádnou z jeho cest, neboť Hospodinu je odporný ten, kdo bloudí, ale s přímými důvěrně hovoří. Na domě ničemi je Hospodinova kletba, ale příbytku spravedlivých žehná. Posměvačům se posmívá, ale pokorným dává milost. Moudří zdědí slávu, ale hlupáci si odnesou hanbu.